Nejvytíženější silniční úsek v České republice, tedy Pražský Barrandovský most, čeká rekonstrukce. Město musí ale nejdřív zjistit, v jakém je technickém stavu, a to pomocí diagnostiky, která začne letos v dubnu. Diagnostika, tam budou jenom dílčí omezení, jenom menší, kdy tam se budou dělat nějaké podvrty, bude se zkoumat přesný stav té vozovky a té konstrukce. Připravujeme odebírání vzorků z konstrukce, tak abychom dokázali popsat přesný stav jednotlivých částí mostu, zejména kvality betonu, kvality předpínání v rámci celé té konstrukce. Nejen Barrandovský most ale čeká dlouhá léta na opravu. Město proto nyní představilo podrobný plán toho, jak bude v této věci postupovat. V letošním roce se tak podle této koncepce dočkají rekonstrukce především menší mosty. Mezi nimi například most k Barrandovu. Tam nyní probíhá pouze s drobným omezením práce na římsách a plánujeme od března zahájení větší opravy. A město ve své koncepci oprav počítá i s nejstarší pražskou spojnicí břehů Vltavy, tedy Karlovým mostem. U Karlova mostu proběhla v minulých letech rekonstrukce toho povrchu, té komunikace, ale nyní se budeme muset zaměřit na tu konstrukční část, budou muset vyměněny být kameny přímo v obloucích toho mostu, to znamená, že ty kameny se budou postupně vysouvat z těch oblouků a ty špatné se nahrazovat za nové a ty, které to ještě vydrží, tak se tam vrátí zpět. Takže samozřejmě to je velmi komplikovaná rekonstrukce, musí se připravovat teprve projekt a musí se hledat taky kamen z nějakého kamenolomu. Mnohem jednodušší to bude v případě oprav mostů, se kterými město počítá už letos. Rekonstrukce se dočkají například mosty v Horoměřické ulici či na Ořežské. Řidiči se tam musí ale připravit na částečné uzavírky. Zcela nová konstrukce má pak v letošním roce vzniknout v Troji. Stavba provizorní lávky tam má začít na jaře. Dokončena má být v únoru v roce 2020. Natálie Forsterová, Televize Praha.